Cold Steel, Broken, Broken School, tady asi moc představovat nemusím, protože oni ho poměrně velice dobře zpropagovali díky wrestlerovi a v současné době hlavně herci Steve Austinovi. Já si ho pamatuju nějaký menší, teďka mě připadá dostatečně velký. Ono v zavřeném stavu 5¼ palce, to je velikost Spiderka Polis. Nicméně v rukách pana Steve'a Austina to vypadá spíš jako jehla na zašití jeho mohutného krku. A je to velký muž, dlouhej. A je to ten trend, který pronik už i mimo Cold Steel. Totiž dělat velký zavíráky s dlouhou čepelí, nositelný denně, tak aby vás neobtěžovali. To se myslím v tomto případě povedlo. Podobný počin teďka udělala firma Rio Steel s Megalodonem, ale zdaleka nedosáhla takovýhle kompaktnosti, jako má Broken School. Mně to trošku připomnělo starý dobrý doziery, když ty v této velikosti nikdy vyráběný nebyly. Byla to ta pětipalcová verze, ta už je dávno pryč. Teď už jsou ty malý jenom. Samonosná konstrukce, tam je to ze zitelu nebo z nylonu. Tady je to G10. Zdůrazněno americká G10 v popisu firmy Cold Steel. Že velice šikovný nůž, opravdu na denní nošení. Ono na spoustu drobných prací vám stačí čepel velikosti skalpele, ale pokud se chcete třeba najíst, dobře pohodlně najíst, tak takovýhle svačiňák je úplně super s tou plochou klipon čepelí. Pojistka, tady atlock. Přiměřeně tuhá. Dělá se tuším celkem v 6 nebo 7 barvách. Tady máme 3. Kojotí hnědá, oranžová, modrá. Existuje ještě šedá, bílá, zelená. A nespomenu si, jestli vůbec se dělá v černý. Myslím si, že se v černý vůbec nedělá. Černo-černý. Že tu černou tam nahrazuje ta šedá. Takže pokud chcete skladnej, přitom dlouhej, relativně na to, k čemu je ten už potřeba, je dostatečně robustní. Nejsou u toho žádný stupačkový testy, jak bylo dříve zvykem u Cold Steelu. Jestli by to nebylo to pravý ořechový. Ale pořád to je opravdu slušně robustní už na tu subtilitu.